Zdravím všechny příznivce fingerboardingu v České republice a na Slovensku. Vítejte u dalšího pokračování tricktipu od Dandyho pro fingerboarding.cz. V dnešním díle se podíváme na další z řady neobvyklých triků. Jejich tricktypy najdete na internetu velice zřídka nebo často vůbec. Dnešní trik se jmenuje backfinger flip a je to tedy obyčejný kickflip, na němž je neobvyklé to, že se roztáčí zadním prstem. Tak konec povídání a pojďme se na to podívat. Tak na začátku každého tricktypu doporučuji určité postavení prstů. U tohoto tricktypu to nebude jinak. Přední prst bych nechal u vnitřního okraje trošku a zadní prst bych dal právě přes ten okraj zadní. Protože při výskoku musíte předním prstem uhnout, což se vám bude lépe dělat tady z toho postavení, než když budete mít postavení takovéto. Nebo podobné, třeba kickflipu a podobně. Tak, to je jednoduché postavení prstů, přibližně takhle asi to bude ideální. A nyní se pojďme podívat na samotné provedení. Při učení tohoto triku, ostatně jako při učení každého jiného triku, se vám bude stávat, že budete dělat nějaké chyby a trik se vám nějakou dobu nebude třeba dařit. Nejčastější chyby podle mě při tomto triku budou, že budete mít zadní prst moc přes vnější okraj, tudíž se vám finger vůbec neroztočí a vy uděláte jenom jakési no comply. Nebo olí. Olí bez prstů. Nebo naopak, že budete mít zadní prst blíže k přednímu okraji a tím se vám finger začne tašit do všech možných variabl a podobně. No. A pak samozřejmě zase stává často mně, že vyskočíte a finger se vám místo rovné rotace začne točit také do backsideu. Takže přistanete nějak takhle, což taky není příliš chtěné. Možná když budete skákat někde na pyramidě, takhle trošku do backsideu, tak to bude možná hezký. To si možná předvedeme nyní, kdy si ukážeme další kombinace a variace tohoto triku. Zpomaleně, abyste pořádně viděli, jak se to dělá. Tak pojďme na to. Tak, máme své postavení prstů, jak jsem doporučoval. Rozjedeme se, vyskočíme obyčejné olí a teď přichází důležitá fáze, kdy uhnete předním prstem nahoru a necháte zadní prst, aby vyjel po ripu až k nousu a tady ho roztočil celý finger do kickflipu. Takže to bude vypadat následovně. Celkem jednoduché, ne? Tak, teďka si to pustíme ještě jednou a trošku víc zpomaleně, abyste to viděli opravdu názorně. Tak, pouštíme pomalinku. Tak tady vidíte ten prst, ten zadní prst, jak roztočil fingera a tady se už točí do obyčejného kickflipu. Opravdu to není těžké, to je jen trošku cviku. Trošku sketchy, ale to nevadí. Příští tricktip si odpočineme od neobvyklých triků a pustíme se do něčeho normálnějšího a to bude switch stance frontside kickflip, můj velmi oblíbený trik na switch a proto se vás pokusím naučit.